Vážení diváci, vítejte u dalšího premiérového dílu pořadu Halo, tady Relax. Už tuto neděli nás čeká první adventní neděle. A tak je nejvyšší čas si představit, co vás na Relaxu čeká o Vánocích a mnoho dalšího. Pozveme vás ke sledování pořadu Poslední zhasne. Vyrazíme za Kenem a Barbie. Pozveme vás na natáčení pořadu Poslední zhasne do divadla u hasičů. Ukážeme vám, jak jsou ptáci inteligentní zvířata. Ano, takže něco mu jako nějaké biologické hodiny mu to prostě vevnitř řeknou. Pobavíme se o finanční gramotnosti dětí. Stane nebo bude požádáno, aby zalilo kytky a zeptá se a za kolik. Zrekapitulujeme si dění v seriálu Esmeralda. Děkuji, to je všechno. Od této chvíle je manželský svazek definitivně zrušen. Zodpovíme všechny vaše dotazy. Z hajdy si vyrobíme adventní věnec. Vezmeme takhle pár větviček a už přivazujeme. V sedmi pádech Honzy dětka vyspovídáme designéra Jana Čapka. To je takový skener, který proskenoval tu část, kterou člověk chtěl vyprat. A budeme soutěžit o vstupenky na vánoční turné Petra Bendého. Do pořadu Poslední zhasne si tento týden Vláďa Hron pozval Vlastu Horváta, Jana Toužimského a Davida Uličníka. A společně složili poctu legendárním Queenům. Sledujte další díl Poslední zhasne v neděli od 21. hodiny a 25. minuty. Love of my life, you hurt me. Broken my heart, now you. Love of my life, can't you see? Bring him back, don't take it away from me, because you don't know what it means to me. Let the songs begin. Dolní Lutyně hostila o uplynulém víkendu netradiční a zajímavou akci s panenkami za historií. Zdejší osvětová beseda ve spolupráci s autorkou Kristýnou Vařekovou připravila výstavu Panenky Barbie a jejího přítele Kena v převlecích význačných osobností našich a světových dějin. To všechno ovšem nejsou sami. Prostor dostali i rozměrnější loutky, které autorka vyrobila speciálně pro tuto putovní výstavu a které by se do dívčího pokojíčku určitě nevešly. Návštěvníci tak mohli potkat například Cezara s Kleopatrou, Karla IV., tři mušketýry, Marii Terezii, Tomáši Garika Masaryka, Václava Havla či Lady Dianu. Konkrétní historické výjevy doprovázel krátký vysvětlující text. Nápad se zrodil, když se narodila moje dcerka a poprvé si začala hrát s panenkami.
tak se doptávala na různé pohádky, na různé historické příběhy, které se mi vykládala, což jsem zdědila po své mamince, která mi taky jako malé vyprávěla historické příběhy a různé pohádky. Takže tady vznikl ten nápad spojit panenku s historií a v podstatě se začala tvořit tato výstava. Exponáty se rodí z recyklovaného materiálu, decentněji řečeno z již použitých panenek. V podstatě je to tak, že si zajdu do nějakého bazaru nebo se podívám na internet, koupím starší panenku, která už byla používána nějakým dítětem. Podle obličejíčku si představím, kterou postavu by tak asi mohla představovat. No a podle toho potom už si je skládám a tvořím historické postavy, kterým ten obličej odpovídá. Zajděte v prosinci na natáčení pořadu Poslední zhasne Vladimíra Hrona do Pražského divadla U hasičů. Mezi první potvrzené hosty vánočního a silvestrovského speciálu patří Jan Rusák, Aleš Cibulka a Zuzana Bobílková. Další budou přibývat. Sledujte událost na Facebooku nebo na webových stránkách divadla U hasičů. Vstupenky na natáčecí termín 10. prosince zakoupíte od příštího týdne na pokladně divadla nebo si je můžete rezervovat na telefonním čísle 222 518 716. Avec toi. Mon amour, adieu. Jak stěhovaví ptáci poznají, že se blíží doba odletu? Na tuhle i další otázky jsme odpovídali v aktuálním díle Zvěřince na relaxu. Třeba, že mají vrozený takový nějaký, já to řeknu laicky, takový biorytmus. Jo? To jsi řekla hodně laicky. Rozumíš, ono se to jmenuje ještě jako trošku jinak. No. Že prostě všichni tažní ptáci v sobě mají zakódováno takový, že se v nich začne projevovat neklid. Jo, říká se tomu tahový neklid, jo, budu citovat. Mm-hmm. Pták se při něm stane velmi aktivním a to i v noci. Prostě nemá spaní, jak se říká mezi lidma, jo. Prostě, když v jiných částech roku spí a jednoho dne či jedné noci prostě zjistí, že už nemůže spát, že už jako poposedává, tak najednou si řekne, aha, je čas. Je čas. Už je čas. Ano, takže něco mu, jako nějaké biologické hodiny, mu to prostě vevnitř řeknou. Důležitým prvkem je také houfování, jo. Jakmile třeba vlaštovka uvidí své soudružky, jo, tak je jasno, že už je třeba se připojit, zůstane a že už se někam letí, že se něco děje, jo. Takže houfování taky. A významnou roli hrají i povětrnostní podmínky. Představte si to. Ptáci sice mohou být jakoby puzeni k odletu, ale aktuální počasí to může uspíšit nebo oddálit, jo, že třeba přijde zima dřív nebo je dlouho pěkně, tak oni si to ještě jako rozmýšlejí. Například rorýsy opouštějí svá hnízdiště každoročně čím dál později a nikdo neví proč, jo. Spekuluje se, že současná horká léta způsobují nedostatek jejich hlavní potravy vzdušného planktonu. Jo? Rory se že to jsi nevěděl, že? Já jsem to taky nevěděla, jo. Ale jako vlastně, když to tak říkáš, tak mi to dává smysl, protože mám pocit, že každý rok je zima prostě později a později. Tak asi ten pocit nemám jenom já, ale taky Rory. Ano. Pořadu Na pohodu s Heidi jsme se tento týden věnovali zajímavému tématu. Hovořili jsme o finanční gramotnosti našich dětí. Pojďme si toto téma zopakovat. Měli by ty peníze dostávat pravidelně, měli by dostávat dohodnutou částku a měli by rodiče dát možnost dětem rozhodovat, co s penězmi udělají, ale zároveň jim v tom třeba pomoci naučit je zorientovat se, co si za ty peníze můžou koupit, jak musí našetřit, když něco chtějí většího a tak dál. Zpočátku je nutná důsledná kontrola, jak dítě s penězi nakládá, aby si rodiče ověřili, že dítě správně pochopilo, jak a k čemu kapesné využívat. Je dobré u těch menších dětí začít s menšími částkami, například vícekrát měsíčně, třeba jednou týdně 20 korun. U větších dětí už to rozložit, aby dokázali s tou větší částkou, třeba 200 korun, vyjít na celý měsíc. Rodiče často zapomínají na den výplaty a dětem je hloupé se připomínat. Částka na kapesné by měla být jasně dohodnutá a ze strany rodiče dodržena.
kapesné můžeme rozdělit na nějakou fixní částku a na nějakou jako bonusovou částku. Záleží, co ty děti chceme naučit. Někteří rodiče chtějí naučit děti, že bez práce nejsou koláče. To znamená, že dávají dětem peníze za odměnu, za to, že vynesou koš, za to, že splní prostě domácí práce, nebo dostanou dobré známky ve škole. Ale pak je tam jakoby, což je dobré, ale je tam riziko toho, že dítě třeba dostane nebo bude požádáno, aby zalilo kytky a zeptá se a za kolik. Co je nového v seriálu Esmeralda? To se dozvíte už za malou chvilku v našem pikantním sestřihu z uplynulého týdne. Sledujte Esmeraldu každý všední den od 20. hodiny a 25. minuty. Myslíš, že bude Esmeralda souhlasit? Protože ty ses jí neptal, jestli je ochotná přistoupit na rozvod. Nebo ano? Přestože dobře víš, že čeká dítě toho člověka, nevypadáš moc rozhodnutý učinit ten krok. To se mýlíš, teto. Pokud jde o mě, jsem právníkovi k dispozici ve chvíli, kdy mě bude potřebovat. Esmeraldo, tolik tě miluju. Miláčku můj, odjeďme daleko. Vezmi mě sebou daleko, daleko ode všeho. Lásko moje, nedovedeš si představit, jaká zažívám muka. Od chvíle, kdy jsi mě opustila, nemám chvilku klidu. Ale teď jsme spolu a milujeme se. Víc než dřív, José Armando. Tak, mami? Ano, dítě, v pořádku. Děkuji, to je všechno. Od této chvíle je manželský svazek definitivně zrušen. Jaké dotazy jste nám zaslali tento týden? Pojďme si je zodpovědět. Dobrý den, bude vánoční Esmeralda? Pane Emanueli, děkujeme za váš dotaz. Seriál Esmeralda uvidíte i mezi svátky v pravidelných vysílacích časech 20. hodina 25. minuta a pak taky repríza následující den od 16. hodiny a 45. minuty. Dobrý den, kdy prozradíte název nové telenovely, kterou plánujete brzo vysílat? Paní Kristýno, název telenovely odtajníme s malými nápovědami o vánočních svátcích. Sledujte pravidelně naše vysílání a dozvíte se více. Zdravím do relaxu, od kolika hodin začíná natáčení Poslední zhasne? Pane Luďku, těší nás váš zájem o natáčení pořadu Poslední zhasne. V divadle u hasičů začínáme pravidelně od 16. hodiny. Těšíme se na vás. Dobrý den, pocházím z Brna. Jak naladím relax? Všechny moje kamarádky sledují Esmeraldu, ale já relax na své televizi nemám. Děkuji za pomoc. Paní Jano, sledovat Esmeraldu je velice jednoduché. Stačí si na své televizi nastavit příjem signálu z digitálního pozemního vysílání Multiplexu 4, kde je náš kanál zařazen zcela zdarma na území celé České republiky. V případě, že si s naladěním naší stanice nebudete vědět rady, obraťte se na zákaznickou linku Multiplexu 4 na www.multiplex4.cz. Milá televize Relax, Vánoce jsou za dveřmi. Kdy divákům prozradíte vánoční schéma? O Štědrém dni se můžete těšit třeba na speciální vánoční díl pořadu Dobrou chuť a nebo Kuchaři na cestách, koncerty Bohuše Matuše nebo Petra Bendeho, vánoční premiérový díl pořadu Poslední zhasne Vládi Hrona nebo koncert Vladimíra Hrona z ostravské haly Gong. O Silvestru vás nemine premiérový záznam megakoncertu Rádia Čas z letošního roku, premiéra zábavných pořadů Kabaret, Poslední zhasne, nebo vysílá televize První republika s patrolou Šlapeto. Podrobný sváteční program naleznete na našich webových stránkách www.televizerelax.cz. První adventní neděle je za dveřmi, a tak je nejvyšší čas vyrobit adventní věnec. Pojďme se inspirovat výrobou dekorace, která neodmyslitelně patří k duchu Vánoc. Ten korpus koupíme někde v nějakým květinářství, v hobby marketech, ale dá se vlastně vyrobit i z novin. Uděláte si takového hada a toho jenom izolepou slepíte k sobě. My používáme jaké chvojí, to je asi tuje, ne? Tuji. Ale krásně vypadá jedlička. Ano. A ta i dlouho vydrží. Ano. Nemusíme tam dávat žádný
nějakou závlahu? Vydrží to takhle v příbytcích vydrží. Dlouho? Právě, že ta jedlička ta vydrží až do štědrého dne. Mm-hmm. Borovička trošku opadává, ale závlaha se tam nemusí dávat. Dobře. Pak si vezmeme takhle pár větviček mm-hmm. a už přivazujeme. Přivazujeme nití? Vázacím drátem. Vázacím drátem. Do malostranské besedy přijal pozvání designér Jan Čapek. Pojďme se podívat na to, co prozradil Honzovi v pořadu Sedm pádů Honzy Dětka. No. Jsi někdy snad ještě na škole přišel s revoluční myšlenkou automatická pračka pro muže. A žádný schybání, jo, je to krásný pohodlný vejšce. Jeden velký čudík. Potom tam vlastně byl takový skener, který proskenoval tu část, kterou člověk chtěl vyprat. Ano. Sám si určil jako ten program. Ono to jako jak dlouho na jakou teplotu a otáčky, jasně? Jo, žádný, jakoby, člověk nemusel vědět nic, jenom opravdu tam byl ten jeden čudl, všechno to udělalo samo, propadlo to dovnitř, do spodní části, kde byl ten mechanismus prací, buben, ano. Tam se to vypralo, usušilo a pak tam byla taková vložka, vlastně jako koš, kterým se to rovnou vyndalo, že člověk nemusel štrachat pro žádnou jakoby přilepenou ponožku. Minulý týden jsme se vás ptali, kdo moderuje zábavnou show Poslední zhasne. Správně odpověděli ti, kteří uvedli jméno populárního baviče Vladimíra Hrona. Vstupenky na natáčení vánočního a silvestrovského speciálu tohoto pořadu vyhrává paní Zuzana Králová, Karolína Hořínková, Milada Benešová, Jana Vyhlídalová a Karel Borovský. Všem výhercům gratulujeme. Tentokrát budeme soutěžit o vstupenky na vánoční turné Petra Bendeho. Ptáme se vás, jak se jmenuje cymbálová muzika, která Petra během letošního vánočního turné doprovází. Nápovědu hledejte na www.petrbende.cz. Své odpovědi zasílejte na e-mailovou adresu soutěž@televizerelax.cz nebo je volejte na naší horkou linku 596 969 133. Do vaší odpovědi nezapomeňte uvést své kontaktní údaje a telefon. Tři výherci získají po dvou vstupenkách na toto tradiční vánoční turné. A jaká je atmosféra před samotným startem vánočního turné? Tak na to jsme se zeptali přímo Petra Bendeho. Máme nové projekce, takže zapojili jsme vlastně do našich vlastně klasických vánočních koncertů, které nejsou jenom divadelní a jsou i o vizualizacích. Nechybí samozřejmě ta nová cymbálka, což je vlastně úplně největší vlastně plus. Pěvecké dětské sbory. V každém městě v České republice máme jiný pěvecký sbor. Já rád propojuju ty místa, tady jsme v Ostravě, vlastně u mě skoro jakoby doma, a propojuju to s těma místníma dětskama, který zveme na naše pódium. Moje kapela nebude chybět a budou písničky, které vlastně třeba nikdy nezazněly. A máme tady krátkou rekapitulaci dnešního dílu. Pozvali jsme vás ke sledování pořadu Poslední zhasne. Vyrazili jsme za Kenem a Barbie. Pozvali jsme vás na natáčení pořadu Poslední zhasne do divadla u hasičů. Ukázali jsme vám, jak jsou ptáci inteligentní zvířata. Ano, takže něco mu jako nějaké biologické hodiny mu to prostě vevnitř řeknou. Pobavili jsme se o finanční gramotnosti dětí. Dostane, nebo bude požádáno, aby zalilo kytky a zeptá se a za kolik. Zrekapitulovali jsme si dění v seriálu Esmeralda. To je všechno. Od této chvíle je manželský svazek definitivně zrušen. Zodpověděli jsme všechny vaše dotazy. Z Heidi jsme vyráběli adventní věnec. Vezmeme takhle pár větviček a už přivazujeme. V Sedmi pádech Honzy Dětka jsme mluvili s designérem Janem Čapkem. Skener, který proskenoval tu část, kterou člověk chtěl vyprat. A soutěžili jsme o vstupenky na vánoční turné Petra Bendeho. Tohle už je z dnešního dílu pořadu Halo, tady Relax opravdu vše. Příště opět s kolegou Michalem Pistolasem. Mějte se krásně.